20 odběrů. 20. Nechám to tam dojít. Pane bože. 5. 4. 3. OK, je to tam, OK, je to tam trošku vidět, 1 050 000 odběrů. Pane bože. OK, a je teď najednou to letí, všichni čekali, až dají ještě odběr, přesně ten milion, no jasně, 1 200 000, tak proč ne, jdem rovnou na 2 miliony, tady ten stream. Pane bože, OK. Je to tady 10 000 lidí na streamu, co zažilo tady ten moment. To je neuvěřitelný, sakra, já jsem to dneska vůbec nečekal, to zapnul jako jen tak. Já